Tohle to taky suchý led a já jsem ho koupil přes 50 kilo. Jinak mám rukavici z důvodu, že nikdy byste se suchýho ledu neměli dotýkat holou rukou. Tak bacha na to. Sara v životě neviděla suchý led a ani pomalu nevěděla, co to je. To je přesně důvod, proč byste nikdy neměli sahat na suchý led holýma rukama. Jsi skýrcán dobrou čas. V rychlosti tak vám ukážu, jak suchý led funguje, kdyby to náhodou jako Sara nevěděl. Máme tady skleničku vody a hoď to do toho. Voilà! To je skrcando. Dneska bude sranda. Jinak trošku, žena jako kape ti to tady. Koukejte, jak hustě to vypadá. A přesně tohle. Tak mám přes 50 kilo. Tohle se bylo jenom fakt pár granulí. A teď si představte, že já toho mám celý tyhle dvě plný bedny. Co to děláš za zvuky? Proč to? To je furt víc a víc na hlas. Hej, přestaň! Každopádně, kdo už se nějakou dobu sleduje, tak ví, že už jsem jedno podobné video udělal, ale kde jsem koupil pouze 10 kilo tohle z toho suchýho ledu. O! Počkej, jakoby jo, funguje to, jenom proč jí bych dělal tolik? Ale hej, mě to mělo udělat jednu bublinu, ne tolik. A představte si, že jsem toho koupil 5x, ne-li 6x tolik. Takže tohle jsou taky takový pokračování po roce a půl, možná po dvou, sakra ten čas hrozně letí. Takových triků se suchým ledem. Dneska to bude sranda. Jdeme na to. A kdo tady nemá odběr, tak to napravte, ať vám žádný podobný videa už nikdy neutečou. Vždycky mě zajímalo, co se stane, když náhodou spadne suchý led do mýho koše naplněný vodou. Ale to fakt hodně a absolutně nevím, co s tím dneska budeme dělat. Tak je reální. Paráda. Co teď s tím? Víš, to je těžký. A to je ještě ta menší krabice. Já chci prostě efekt jako z filmu. Koupil jsem rovnou několik typů suchýho ledu. Jako je například, že to je těžký. No prostě bloky suchýho ledu a já nejsem schopný ho nějak vyndat. Co to je? Sakra. Podívejte se na to. Tohle to všechno je suchý led a co se stane, když ho hodím do vody? Ty opatrně, spíš ho tam tak jako položím, jo? No, uvidíme, jestli tohle byl chytrý nápad. Já si myslím, že ne. Jdeme se podívat, jak to vypadá dole. Tak co, funguje to, ten můj efekt? Že by? Už se něco baví? No, Sakra, upřímně jsem to čekal o dost hustší. Já jsem tam hodil tak obrovský blok a prostě to je všechno, co to dělá. Sakra. Tak, a jdu. Dá tak z filmu? Ne. Sakra, já jsem zklamaný, to byl úplně těžký blok jak blázen. Při tom té vody tam máme jako více než dostatek. Tak když to takhle nakloním, tak by to mohlo jako ze schodu, ne? Prostě jako pít. Vypadá, jak kdyby z toho teklo nějaký mlíko. Jak ten kouř je hustý. Wow. Tak kdybych vylejval vodu, ale přitom vylejvám prostě jenom páru. No, ne, ok, to byla voda. Sakra. No prčit. Jinak to, co všechno tady děláme, tak byste vůbec nikdy neměli dělat v uzavřených prostorech. My máme všude otevřený okna. Žena, co děláš? No je láva. No vidíte, žena se větrá, jo? Je to všechno pod kontrolou, máme otevřený okna. V životě tohle to neskoušejte v žádných uzavřených prostorách. Mohlo by to s váma dopadnout fakt špatně. Se Sárou tak se snažíme vlastně, aby ten kouř spadnul takhle ze zhora po schodech dolů a udělat takový jako zajímavý záběr a myslím si, že by to mohlo vypadat dost cool. První pokus tak velice pohořel a máme tady pokus číslo 2 a tentokrát tak jsme na to šli víc sofistikovaně. Máme tady všude po celých těch schodech takhle misky s vodou a prostě do každého hodíme pár těch granulí suchého ledu a uvidíme, co to udělá. Podle mě by to mohlo vypadat do zůstě. Tak jsem zvědav, jak to bude vypadat a jestli přežijem. Co už tam háže? To zatím, že by se dělal jako něco extra na to. To se říct úplně nedá, ale... Sakra, co takhle, to jako všechno. No, jako, co si budem? Já jsem chtěl říct, že... No, tohle jako úplně filmově nevypadá. Jak ve filmu, jo? Jo, můžeš, je to hrozně hustý, wow. Jo, to je ono. No, je to hrozný teda, no.
Podle mě tak to chce postoupit na lepší a větší level. Takhle to dále půjde. Jak po chvíli, tak sledujte, jak moc to je studený. No a teď z toho máte krásný studený drink. Kdo viděl tak rok a půl zpátky video, tak tohle už jsme spolu dělali, ale Sára tohle co nikdy nezažila, tak si dáme takový menší repete, co se stane, když zmáčknete suchej led. Ženo, je to tvoje. Mě ten nůž se ti celý zamrazil. Ježiši. Přesně tak. Začne volat o pomoc. Nyní tak tady máme hlavní otázku dne a co se stane, když spojíte dvě věci, a to suchý led a zapalovač. Dělá to něco, nebo protože suchý led tak je extrémně studený a zapalovač, oheň, uvidíme. Jdeme to zjistit. Tak, zapalovač plus suchý led. To je jako všechno. Musel si skvědňovat se. Nic se neděje, jsem zklamán. Dobře, sakra, tohle se úplně vymklo kontrole. Já nevím, jestli to na tom videu vidět, ale sakra, pane bože. Vždycky vás zajímalo, co se stane, když napustíte vanu a do ní vysypete hromadu suchého ledu. Ne, že jsem jedinej? To je jedno, ale proto jsem se přesunul domů a jdeme to vyzkoušet. Já doufám, že třeba nevytopím celý dům nebo tak něco. Jen doufám, že třeba já jsem zavolal hasiče nebo tak něco, protože když se tady bude hodně kouře a bude to třeba ven, tak... No, tak jdu na to. Výborně, já myslím, že máme napuštěno. Teďka můžeme jít na to. Tohle bude hrozně špatný nápad, tohle. No, prčit, sakra. A to se možná hebička, jak se tady teoreticky mohli schovat. Ježiši. Tak, počkej, já jsem teďka neviditelný. To jsem možná přehnal trošku. Do prčic. A kdy to přestane? Tohle se nebyl zrovna z těch nejchytřejších nápadů, co jsem už ve svý jako kariéře měl, ale... Dobře. V pohodě, tak jo, já to tady nechám, ať si to žije svým životem a v pohodě, tak jo. Ty moja. Ta, já už neviděl ani tu vanu, protože ta vana ani nejde vidět, ani moje kamera už nechápe ani kde co je, to je skvělý. Ale ne, video nemá 8 minut, co budeme dělat? Mám nápad, tady máte roztomilá koťátka, díky za zhlédnutí a dejte odběr.